Hej Zár, kde jsme? Na slovenský party číslo 2 si měla co? Hej my! You feel it's time, time to make things right. This is your destiny, this is your life. Spread the word, don't hesitate no more. Calling, nacházíme se před Semilasem a dneska se budeme ptát lidí, ve kterém století vznikl samotný název tohoto klubu, tedy Semilaso. Takže jdem na to! 16 na půl. Dáme to jenom, my jsme buzi... Aleluja! Ale řekl bych 15. Semilaso vzniklo, to vím přesně, jako to bylo 1898. 21. století. Jo, tak to fakt nevím, hele. Minulej týden. A čo je to za kameru? Jaké jsme my storoče? My jsme 34. storoče. 23. OK, 23. je správná odpověď. Ne, já vůbec nevím. No, co? 21. Nevím. Tak určitě ve 20. 18. Proč? Protože mi to přijde, že to tak je.